Haló? Ano, prosím, jste na správném čísle. Ale Karel není doma. Ne, prosím vás, až za týden se vrátí. Ano, nashledanou. Vy se nepřiznáváte k tomu, že jste Karel Gott? Podívejte se lidem, kteří se nepředstaví do telefonu nikdy. Třeba vám chtějí říct něco zajímavého nebo důležitého, co se nikdy nedovíte. To je možný. Ale když budete běhat 20 let denně k telefonu, anonymnímu telefonu, tak ztratíte veškerou víru v to, že vám někdo chce říct něco důležitého. Ztratil jste toho hodně už takhle? No, takový menší kufr iluzí určitě. Důležitých iluzí? Spíš banálních. Mamma mia si salterà, l'ora bella per danzare chi in amore mancherà. Ciao la luna in mezzo mare, mamma mia si salterà, l'ora bella per danzare chi in amore mancherà. Ciao la luna in mezzo mare, mamma mia si salterà. Mám, aha, jako auf, tak mám zvláštní no, vášeň, brzdu spojku plyn, to je dobrý, to swinguje dobře. Mám, ano, to je jasný. S autem splývá rozevlátý stín, mám zvláštní vášeň, brzdu spojku plyn. A po druhý to místo tohle je jinak, že? Ano. Tam je, tom ta da di da. Tam je už v tvářích pátrám, kde tě lásko mám. Už aha, pár dní trávím za volantem sám. Už pár dní trávím za volantem, sám. Dobře, kde tě lásko mám? Lidi se někdy podivují, kolik jsem naspíval písní a kolik jich mělo úspěch. Nikdo ovšem nemluví o těch, které úspěch neměly a zapadly. Přitom je jich víc než polovina. Mnohé z nich mám přesto rád, vracím se k ním a doufám, že třeba ještě jednou zaberou. Vztah k budoucí písni vzniká hned na počátku, když sedím se skladatelem nebo textařem a dohadujeme se například nad hlavou refrému. Tady totiž začíná ta dlouhá cesta k úspěchu v sále, která pro mě zůstává stejně tajemná a proto i stejně vzrušující jako před 25 lety, když jsem začínal. Ale je pravda, přiznám se, že když tu píseň dělám, že přeci jenom pracuju trošku se svým instinktem. Dokonce musí být takový místo v písni, na který se úplně ty lidi těší, že přijde, až přijde v tom only you, až přijde only you, tak potlesk, radost sám. Každá píseň musí mít vyvrcholení a je to jako v lásce a ve všem, že všecko musí mít nějaký jako předehru, vyvrcholení a dohru. Asi takhle, jo? No. První je... Ten je samotný zady, že jo? Tohle teď... Já bych chtěl, aby ten začátek té verze, když dostal takovou tu, ten hrudní rejstřík. No to je, jsem myslel přidat právě, ale že mu tam lezou ty sykavky. Dobře, ale to je nahoře. Že jo, to by se muselo přidávat někde tadyhle. Že mu nepřidáš vejšky, nebo... Tak to uděláme takhle. Kájo, poďte sem. Toto je všetko v poriadku. Tuto sa vy už schovávate na tú kameru, na to ukázanie. Ostaňte. Říká se, že člověk nesmí podlehnout sebe uspokojení, protože to je začátkem jeho konce. Prý by měl být sám se sebou věčně nespokojen. Já si to nemyslím. Mně se zdá, že člověk potřebuje pocit jistoty, že to, co dělá, dělá dobře.
A proto potřebuje, aby ho čas od času někdo pochválil, povzbudil, zatleskal mu. Důležité je, aby to bylo od člověka, kterému věří. Pro mě byl takovým člověkem režisér Jan Roháč. Z něj jsem já čerpal mou jistotu a sebedůvěru. Z toho, když mi například říkal: Kájo, bohužel jsme byli opět výborní. Ne, že bych to po jeho smrti přestal slýchat od jiných lidí, ale od něj mi to chybí. Karel Záberu. Svý povel opona vzhůru, zlom vás, kdo si mi přál. Proud světel na tvář a před očima nemý sám. Každá pomůže. Tam máte vždycky presně, já vám ten dvojku musí, ano. Svý tóny úvodní písně, já ten okamžik znám. Vím, že mi zpívá, teď dobrý večer popřát vám. Mě by to vyhovovalo tak v 6 hodin od jazda. Myslím, 6 hodin. No, dobře. Jo? Aby jsme tam tak... Ano, ano. Tak. A natáčí se, už neříkali vám termín ve studiu natáčení? Jako no, zpěv? No, ty, protože zase jako ráno... Produkce je... Ráno nahrávat takovýhle árie nebude lehký, že? Hmm. Já se s ním spojím. Dobře, ještě no, je to no. Zvlášť jako připomenu. Tak já myslím, že tady už do toho v tom červnu... V tom to červnu jsme domluveni, ano. Červenec je taky jasný, že teda jedeme rovnou z Příbrami. Rovnou, ano. Ano. Z Vídně vyletíte zase ano, přímo ano. Do toho Berlína. Ano. Ano, až prostě po ty Kavčí hory... ano, v tom po synchronu. Jo? Ano. Tak fajn. Čili do poloviny července. Jasně. Ano. Proč jste zůstal tak dlouho svobodný? Najít si partnerku pro celý život je rozhodnutí velmi těžké. Chce to trošku času, trpělivosti, aby se vyzkoušelo, jestli má o mě zájem jako o člověka nebo o muže, a nebo jestli ji přitahuje moje popularita a nebo atraktivní život díky mé profesi, kterou dělám. Myslíte, že se to dá oddělit? Já myslím, že nedá, ale věřím, že se pozná určitě faleš od upřímnosti. Víte, to jsou věci, které se nedají naplánovat, protože jako třeba deska, nějaká produkce nebo turné, kde si člověk přesně všechno dopředu, už to zná dopředu, ale tady si nemůžu říct tak a teď je nejvyšší čas. Není nejvyšší čas? No já tady poslední zvonění neslyším, ale věřím ve šťastnou hvězdu, že ta pravá v ten pravý okamžik přijde. Zašeptám teď hned, jak rád tě mám. Poslouchej, chci říct, buď má jen, jenom má, buď však lásko navždy má. Máš tam telefon nebo... Ano, ano, říkal telefon. Včera. Ježiši, já jsem se nevsadil. Pocit, že já jsem se nevsadil. Ano, máš tam telefon. Říkal, někdo tě tam čeká. Ne, máš tam telefon. A Karel říkal, konečně. No zde v pořádku, ale tam mě říct, někdo tě tam čeká. To je v tom, teda v tom prvním, no, někdo tě tam čeká. No, to právě neřek. Jo? Tak zbavně. Maximálně tam možná necháme tu lampu dobrý. Zleva, jo? Dobrý. To bych bral. Tamhle to mám dobrý. Tak ještě jednou, pojďme si to. Ano. Jenom tak jako projec, jo. Svačinka od ženy. Ale pak, to připravila Růža. Počkej, Karle, do toho přichází další Břeťa a říká něco. No tak Břeťo, nabídni mačkálkovi. Já jsem to v duchu. Jako já točit film nebo televizní pořad je uplázinec. Je to jako skok do tmy, protože člověk nevidí výsledek, musí si ho domýšlet. Jediný, kdo ví, jak to všechno bude, je režisér a jemu by se člověk měl vydat na milost a nemilost. A já to nedokážu. I když zpívám a měl bych se maximálně soustředit jen na to svoje, přesto sleduji a hlídám všechno. Uprostřed písničky si najednou říkám, proč si teď měla zabírat tahle kamera, ne támhleta? A proč s ní couvá?
když měl naopak najíždět. Ale, ale Karlino, jen se nežiníruj. No. No tak dobrá. Do který? Jde tady s tím. To nebude vypadat tak hezky jako absolutní anfas prostě. Ades te fides, pleti triumfantes, venite, venite in Bethlehem. Natum videte, regem angelorum, venite. Se jako Jackson umí jen Jackson. Němu se to hejbe, když se s tím narodil. Ale co my, kteří se to musíme učit? Umělec tvojho formátu si to může dovolit. Varíruj ty melody. Pozri se, když, jak například, když už celý den sedíš v tom rozhlase. Prečo by si, no povedzme ráno, ráno může zostať, kde pak ty ptáčku nic nož, ale prečo by si to na obed nemohol zmeniť? Na obed by mohlo zaznieť napríklad, kde pak ty ptáčku, kde pak ty nič domáš, kde pak. No, samozrejme, v rozhlase bez tej gestikulácie to je úplne zbytočné. A večer, kde pak ty pták, ram, taram, taram. Hnízdo máš. No tak to je, to se mně líbí, to je dobrý. A na závěr vysílání by mohlo jít třeba kde pak hnízdo máš. No to už je něco jiného. A stokrát chválím čas, kdy vcházím do tvých řas, každý záhyb tvůj i vlas já znám. A kdyby náhle blesk ty sjel, srdce spálil na uhel, tak byl bych šťasten, že jsem lásku měl a mám. Jak terče střelnic na poutích, jsou to souhvězdí tvých pych. A máš tak svůdná zákoutí, jež neznat byl bych řích. V tvých nástrahách, jak séně, se topím dál a dál. A znám tě stále méně, a já bych rád tě znal. Je pravda, že ta moje profese mě k tomu moc nenutí. Jsem stále na cestách, neustále mám kolem sebe mnoho lidí, nemám čas. A to jsou okolnosti pro manželství nepříznivé. Ale to, že jsem sám, to zase hraje naopak
jinou roli. Pozitivní. Přijdu na jeviště, začnu zpívat a velmi dobře se rozhlížím po sále a hledám ty oči, tu tvář, ten výraz, když si řeknu, není to právě tahle a mám chutí poznat. Ale to je oboustranné. Ženy to cítí jako napětí a pro mě je to velká inspirace. Ukážu ti cestu rájem, pojď a přestaň se mi smát, pánbu zaplatí dnes nájem a nechá nás dole spát. Ukážu ti cestu rájem, tam, kde je pouhé slovo chtít. Pojď nebo projev aspoň zájem, proč se topím v rozpacích. Kdo ví, co je líp, stáhat nebo říct, že mám tě rád, denně víc. Ukážu ti cestu rájem, jen jedno k tomu budu chtít. Dej mi dlaň. Spojí lidi jako most, no přece písně, muzika, do re mi, re, do si la sol, melodie. Prosím tě, dej mi tam nějak tak dva takty před tím refrénem. Vidím, že jsi vzala zvukaře za muže. Jde od toho F-dur, jo? 3, 4. Vystoupí na bratislavské liře Francouz, vytáhne z kapsy papírek, přečte s komickou výslovností Dobrý den, ale pak začne zpívat samozřejmě francouzsky. A nikomu to nepřijde divné, protože to je světový jazyk. Úděl zpěváka z malé země, který chce obstát v zahraničí, je složitější. Já musím v Sovětském svazu zpívat rusky, v Americe anglicky, v NDR, NSR nebo Rakousku samozřejmě německy. To je povinnost. Stejná součást řemesla, jako třeba nasadit čistý tón. To je jasný, dobrý. Tu míš, prych mi morte tu mír nurbi, dan se gal, as du auch sagst, ich werd's nie verstehen. Jestli teda bude potlesk nějaký. A já budu mluvit ke konci té konference úvodní, že tam budu říkat meine Damen und Herren, ich freue mich sehr, dass Sie zu mir gekommen sind. A ty už mě budeš hrát do toho tu figuru na basovku. Ich freue mich wirklich, dass Sie zu mir gekommen sind a tak dále, že jo. Já můžu tvrdit po 20 letech, že dodnes nevím nic. Jak na publikum, nebo kde to bude, nebo kde to zabere. Protože já mám kolem sebe spoustu přátel, když to jde, dokud to jde. Jsou to
Všichni, každý z nich je dobrý rádce. Oni mě radí všichni. A říkají, tohle, co bys neměl dělat, to je trošku takový moc komplikovaný. Lidi chtějí prostě jednoduchý popěv. Když dělám jednoduchý popěvek, nemá úspěch, tak ti sami lidé tvrdí, to prostě už neletí, to je mimo. To je starý. Je to starý. Když to má úspěch, tak řekne, já jsem ti to ale říkal, tohle to máš dělat. Je? Čili po bitvě každý generál. Fakt je, že nepracuju nějakou cestou vypočítání si věci pro úspěch, kalkulovat s úspěchem, že třeba řeknu, hele, a tady v tom místě já roztleskám a budu říkat, a teď všichni se mnou budete tleskat. Tak to jsem ještě nikdy na jevišti v životě neřekl. Das Ufer, ich der Fluss, mein Begleiter, durch die Zeit bis zum Meer der Ewigkeit. Du bist der Morgen, ich der Tag, der mit dir neu beginnt. Ich bin der Adler, du der Wind. Ich das Blau, zwei, die nicht zu trennen sind. Ich bin der Adler, du der Wind. I can help falling in love, si najděte. Je to pouze akustická, nežli tady. Akustická zkouška, čili jim zahrajeme dvě nebo tři čísla. Vše o spánek tě úsměv. Turné, zvlášť když dlouho trvá, je delikátní záležitost. Na jedné straně třeba umět kapelu povzbudit, pochválit a poděkovat jim, vytvářet pohodu, která by čelila té známé ponorkové nemoci, když jeden druhému jde už po chvíli na nervy. Ale na druhé straně velká pohoda je taky chyba. To pohodlí, bohorovné vysedávání v šatně při partičce karet, já to nemám rád. Někdy tu moc pokojnou hladinu úmyslně čeřím. Dávám zkoušky, když je nepotřebujeme. Ženu kapelu do sálu v Nových Městech co nejdříve, aby se nadýchali té atmosféry, aby si tam pomalu zvykali. Na jeviště se musí vcházet jako do ringu. Každý tam musí vnést magnetismus, napětí, které pak přeskočí na diváky jako jiskra. Karle, máme tady jednu záhadu. No, jo? Tak já nevím, jestli má přerušenu to zkoušet dál, když to je bez sboru, že jo? Víš? Protože toto je vlastně zkouška zvuková, čili jestli má cenu zkoušet dál. Má, protože jsme si mezi tím vyzkoušeli spoustu jiných věcí. Jak kam jdete po koncertě? Zamřeli, prodáme. A víš, co je možný, že myslím, že už to skončilo včera, to turné. Kluci, tak se jdeme převlít, pojďme. Jo. Čau, vím, aby panstvo přijeli můj vystem. Přijeli. Můj vystem s takým entuziasmem. Jak ano. To bylo? Nedávno. S jakým či měče vašom polským jedenáctkem. S takým entuziasmem, s jakým při měče vašou polskou jedenáctke pilky nožnej se zlatým medálem z Argentíny. Dobrý večer.
začal snáhle sát. A pramen těchto nálad teď já znám. Cítím, jak jen to říci, mám ruce, které dávají, mám naštěstí, kde brát. Těžko říct mnoho. Mnoho. Sto ještě. Tři zlaté desky, jedna stříbrná, tři ceny Midem Khan, zlatý cena klíč. Cena to je nagroda. Zlatý klíč, zlatá lira. Zlatou lire, tak. A co ještě? Ano, to je všecko. Ano. For I don't care too much for money, for money can buy me love, can buy me love. Everybody tell me so, can buy me love. Tell me that you want those kind of things that money just can't buy. Well, I don't care too much for money can't buy me jak jsme daleko. Já si myslím, že bych tam dal ještě trošku tymiánu na to. No počkej, deskopový? Deskopováky tam. Tam musí být trošičku tymiánu, trochu rozmarínu. Víš co, já tam dám takovou směs provencálských trav. Česnek už je tam, to je prošpikovaný úplně skrz. Tak. Já si teda myslím, že k tomu skopovýmu bude nejlepší červený. Ne? Dáme si vavřinec. Letos byl dobrý vavřinec. Tak na zdraví. Ahoj. No? Myslím, že to je... A můžeme začít. No, voní to skvěle. Překvapují třeba indický skopový na jogurtu. Jogurtu, rozinky, mandle. A to skopový dostane prostě jako úplně zase jinou barvu, bych řekl, než skopový, který známe, nebo po provencálsku, česneku a provencálský trávy. Nebo v tom Taškentu, když jsme jedli ten plov, jako risotto s kopovým rozinkama, mandlem a tím kořením, které já neznám, ty jednotlivý koření, ale to je fantastická vůně, oni to dělají na lněném oleji a teď prostě v takovým velkým takové pánvi, oni to potom ty chlapy hnětou v ruce, udělají si takovou šišku, že v první chvíli se mně to zdálo trošičku takový nezvyklý, že hrábnou do té pánve a udělat si takovou šišku, prostě to, patří to nějak k tomu zvyku tam a bylo to bezvadný. A tohle byl velký zážitek. Návštěva baletní zkoušky ve velkém divadle v Moskvě. Ta obrovská profesionalita. Ale ještě něco, co se nedá popsat ani vysvětlit, co člověk ucítí, až když tam vejde. Sílu té tradice a
hlavně vztah, který k baletu mají. Ana Nazivajca, já brány otvírám. Jestli asi mý chod v naši srdca negrávu vdruh, molča ljubov uchodí, gorkoj darogoju razluk. Nikto ne znajet, kde a nás i čas, совсем забил нас, не помнит нас. Пусть где-то молча ночи придет она, как на тропанье, если в сердце зазвенит весна, вновь любовь вспомнит нас и придет. Навсегда, навсегда. Я тебя знаю, я тебя знаю, а дверь давно мам, до кожа. До кожан, до doma. Co mu máme vyřídit? A Jitko, to seš ty, ahoj! Myslíš, že jsi mě poznal? Aha. No. Ano. Ano. No, Jitko, ne, nezlob se, rozumíš, že jsem tady, protože tady je tolik telefonů dneska, že už se musím zapírat. Já bych potřeboval tohle místo, jo? No. Kdyby si mě... Dobře, do čeho to jde, doge? No, dobře. No, tady se tě zasekne ten bas. Tak, to je fajn. Bas. Dobře, ano. To je dobrý efekt. Ale já potřebuji, aby a potom to by bylo z odzvoru v terckách. To ty Tak. To bude mít to nebudeme radši zkoušet. No, radši necháme to na tou zboru a ty musíš. No dobře, já to zkusím, no. Nahlas jsem chtěl, tak ještě no. Zpívej.
I kdybys měl s Bohem dát. Já myslím, že to je dobrý teď. Fajn, můžeme začít. Máš to dobrý, řekni si, kolik to chceš do sluchátek. Dobrý, jo? Uber štrajky trochu. Ještě trochu? Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi za štěstím. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam, jdi za štěstím. I kdybys měl s Bohem dát. Volný den. Ale já zítra volný den nemám. Jsem strašně rád, jsem šťastný, že ho nemám. Práce nám neskončí, zítra máme volný den. Ještě musím únavu si smít. Mi to lidi jako neskutečný sen, sám pro sebe chvíli klidu mít. Volný den zítra má. Zpíval jsem po kavárnách, končil po půlnoci, v jednu jsem dojel domů, v pět ráno jsem vstával a jel do fabriky, kde jsem usínal nad ponkem. Když jsem se ráno potácel do koupelny a pozdravil rodiče, přeskakoval mi únavou hlas. Špatně jsem zpíval, protože bez dostatečného spánku hlas nefunguje. Ani ve fabrice to nebylo lepší. Dělal jsem chyby, byl jsem nepozorný, nesoustředěný. A nezbylo, než jít na vedení továrny a říct, že obojí dobře dělat nemůžu. A že chci zpívat, protože si myslím, že k tomu mám větší předpoklady. Otce jsem tím zarmoutil a ještě mnoho let se mi potom zdával sen, jak zpívám v úplně prázdném sále, kde sedí jen můj otec s továrním mistrem. A otec se ho nešťastně ptá, proč se ten kluk nedržel seriózního řemesla. A přesto na tu dobu vzpomínám z nostalgí, jako bych se tím opíjel. Tenkrát jsem byl zadlužený, na vystupování jsem měl jen jedny šaty a když jsem chtěl udělat granda a pozvat holku na večeři, úzkostlivě jsem počítal, kolik to bude stát. Teď mi nechybí nic. Věci, které jsem si přál mít, jsem si koupil. Ale přesto jsem se dlouho nemohl ubránit pocitu, že nejsem šťastný. Že si připadám jako stroj. Že mám všechno jen ne čas se z toho radovat. Ráno bude jasné, nebe modré jako len. Už se těším, to vám To, co vidíte, to jsou vlastně zbytky všechno, protože já jsem to v poslední době hodně rozdal. Kde na to berete čas? No tak tohle, co vidíte, to je vlastně výsledek z doby mé nečinnosti. Když mě doktor zakáže zpívat, že hlasivky nejsou v pořádku, tak abych se nezbláznil, tak sedím a maluju. To musím zvládnout sám, na to snad sílu má. Křížem krážem já prošel jsem město, známá místa a zbylo jen gesto, že nic nevzdávám a pomoc žádnou nežádám.
až ji jednou potkám, zamávám a zašeptám, to musím zvládnout sám, na to snad sílu mám. Může to být? Řekněte, jestli je dobrý. Může to být takhle. Jo, takhle. Pojďte, zkusíme, ano, ano. Zkusíme několik variant. Jo? No, umím. Takhle. Jestli mě nějak tak. Takhle. To je dobrý. Perfektní. Ale jsme doma. Zkuste to tam s tím pohledem ještě. Ježiš, to je dobrý tohle, moment. A tohle je těsný, teď tahle byla přesná. Když slyším záznamy starých koncertů, uvědomuji si, že jsou tam chyby, nedostatky, určitá zanedbání nebo hlasové manýrizmy, za které se až někdy stydím. Ale někdy se mi zdá, že ten hlas dobře zněl, že je v něm lesk a svěžest, která se mi líbí, až si říkám, sakra, ale tohle by se nemělo ztratit. Just carry on. Though you want to cry and have good reason why, just carry on. Vy, když často cestujete, tak jste viděl hodně cizích zemí.
Co se vám kde nejvíc líbilo? Tak je to jako v té písničce, víš, jak zpívám ráno jedu dál a tam mě čeká sál a šatna, hotel, auto, nic víc neznám z těch měst. Málo kdy je prostě možnost sejít, projít, anebo nechat si ukázat zajímavé věci. Dostává vaše dcera samý jednotky. Dostávala. A teď už nedostává sami. No, začíná zlobit, víš? No. Jaký jste měl vysvědčení, když jste chodil do školy? No tak podle toho, kdy. U mě to začalo jako u té Dominiky, víš, že začalo to samejma jedničkama. No a pak už se to horšilo. Jinak samozřejmě nejradši jsem chodil na dějepis a zeměpis. To byly moje jako nejoblíbenější. A ještě potom doma, prostě aniž bych nějak to dělal z pilnosti nebo tak, prostě jsem nad globusem vydržel hodiny sedět a díval jsem se na různé země, kudy bych letěl a jak bych to vzal a kde bych se cestou zastavil. No, ten den toho vysílání. Ne, zítně, Karle, ve Vídni končíte 29. Ano. A večer přijedeme do Bratislavy. Ano. Ještě večer. Noci. No. Aha. Dobrá. Přijedeme do Bratislavy a druhý den tam se krásně vyspíte. Je to lepší, no. A druhý den až ve 14. Na to jsem zvědav, jak se v Bratislavě krásně vyspím. Otvíráme liru celou kompletně. Tady to se dá skládat. Po dobu minuta 50 to otvírá a narůstá světlo, jo, celý. Jo, jo, jo. Takže bychom to použili, tenhle ten efekt. Ano. Zároveň s muzikou. Dostane se to takovou rokala, jako, jo, prostě. Ale jenom, aby si znal ten, že vlastně z orchestru začíná jenom jakýsi zvuky, který pořád narůstají. Existuje taková hrozná fráze, já ji nerad říkám, že není prostě rozdílu jiného než muzika dobrá, když se dělá dobře, špatná. Já dělám už asi po 500 jednu píseň. A dělám ji, protože vím, že potěší lidi a že bude úspěch, že v sále bude nádherná atmosféra. Ačkoliv ji dělám už jako takzvaně k omrzení pro mě. Ale není to pravda, záleží zase na zpěvákovi. Já si například myslím, že ta píseň po 500 byla každý večer jinak zpívaná. Můžeme se dohodnout na zkrácení toho otvíráku? Na polovičku, šlo by to? Dobře, jo? Die internationale Lyra in Bratislava wäre kaum vorstellbar ohne den Auftritt von Karel Gott. Fast alle Jahre ist er hier und der Act, der die Halle auf den Kopf stellt. Karel Gott, vor 19 Jahren war der Einstieg hier bei diesem Wettbewerb. Oh nein, entschuldige, so alt bin ich auch nicht. 18 Jahre ist das genau. Ja? Können wir, ich bedanke mich vielmals. Ja, gut. Vielen Dank. Danke, Adel. Wir sehen uns Mittag halb zwei circa, ja? Ja, wunderbar. Können wir da, ja? Das ist eine Minute. Von Freude, ich sehe, dass die Lyra zur Welt oder an die Welt wendet. Und ja, an die Welt, Welt das schon wendet sich an die Lyra, weil man merkt das an der eine gute internationale Schnitt. Und die Lyra war für Karel Gott der Sprung. Ještě nepůjde, slyším tam. Mladost, Jirka, Jirka. To je dobrý. Můžete tady, jo? Svojka, spoty na Karla. Sledni spoty na Karla. Dobrý, dobrý. A můžeme do jedničky. Makaroni,
spaghetti per te, italskia, moc neumím. Buonasera, signorina. Dolce vita, a co na to ty? Si, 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 si. Tady prosím. Plagát jede, je tam ten plagát. To je moje. A tady to je to bolu. Ano. To jede. Karlíčku. Pojďte ještě vytáhni. Kategorii žen zasloužila umělkyně Hana Zagorová. Kategorii mužů zasloužilý umělec Karel Gott. Rudolf Křesťan. My jsme, Karle, dělali nedávno rozhovor pro Mladý svět, pro číslo 4 a tam si mi odpověděl na otázku, zda máš nebo nemáš svůj vrchol před sebou, jednoznačně, že si myslíš, že ho teprve máš před sebou. Mě by zajímalo, jestli je to přesvědčení, anebo jestli je to jenom zbožné přání. No to je velice jednoduchý, já v tom prostě žiju, v tom přesvědčení a tím žiju, že vlastně to vrcholné teprve přijde. Představuju si ho v tom, že získám 20. slavíka. Protože když se řekne získal 20 slavíků, zní to jinak, než když se řekne 19. Podívejte se, tady je poslední neobsazené bydílko v mé slavičí voliéře. Říkáme, dejte šanci míru. Cowboys and
is give me a chance. Řekl bych, že teď už víc přemýšlím o tom, co zpívám, i o tom, co v životě platí. Ctil jsem a ctím určité hranice a v tom se už nezmění. Je jedna hodnota, neviditelná, ale pro mě důležitá. Když člověk může jít spát s čistým svědomím. Tuhle vizitku chci mít jasně čitelnou. Je zvláštní, že zrovna tohle mi proběhlo hlavou, když jsem se postavil před zaplněné staroměstské náměstí, kde bylo 150 tisíc lidí. Zdeněk Borovec, jeden ze svých nejhezčích textů, které napsal. Když jsem já byl tenkrát kluk, to zněli písně líp a sladší měli zvuk. A hráli jsme je tak, co stačil dech a hlas. Já tehdy ještě žál. Ten požehnaný čas, kdyby brali víc, byl veselější smích a v létě větší hic a v zimě čistší sníh. I stromy rostly vejš k těm bílým kadeřím a v sen jsem věřil v nějž, kdy sotva uvěří, když jsem já. Sladší měli zvuk, i řeky byly čistý, tak jak jsem je znal, a zelenější listí, tráva a tak dál, a delší vejvody, a závaznější slib, a ruce krásných šen, mě hladívali líp, a kde je dneska spát. Tam byl ten díl, škoda, že jsem, co jsem, a kluk, že jsem už byl. Že jsem romantický, lirický tenor, zpívám bel canto, zpívám tím pádem o lásce většinou, tak si říkám, tak jak se láska vyznává, jak se o ní jemně mluví, tak přesně tak se má zpívat. Například v opeře se zpívá technikou rozvibrování celé muskulatury hlasivek a právě ten zvláštní rajc má takzvaný okrajový rejstřík, kdy se rozvibrují pouze okraje hlasivek.
například známou píseň nějakou, operní zpěvák by zpíval asi. Pojď, ukážu ti cestu rájem. A Elvis Presley zpíval. Pojď, ukážu ti cestu rájem. Slyšíte? Je to tam. Vojska s písní do bitev, s ní pochod kolem teče krev, a jiná píseň říká přísně, už toho všeho bylo dost, kdo umí děti uspávat, kdo říká něžně mám tě rád, kdo pomůže ti vždycky stísně, kdo spojí lidi jako most. No přece písně muzika, do remíre, do sila zlá. Melodie, na slání až zádraky. Muzika, do remíre, do sila zlá. Letí jako bláznivý, já nechytím ho ani vy. Pak ale přijde ona chvíle, když život promění se v let. A to, co mě možná taky ženy dál, je pocit dluhu. Těm, kteří mě nevěřili a nepřáli, jsem už ukázal a ještě ukážu. Ale vím, jak jsem začínal a co pro mě znamenali lidé, kteří mi pomohli, poradili, nebo třeba i jenom věřili. A já tohle cítím, že mám co vracet, že já bych měl v životě někomu poradit, pomoct, být oporou, aby se ten koloběh uzavřel. I já. Píseň, kterou jsme zahájili, naše vystoupení se jmenuje Začínám žít. A já opravdu začínám naplno žít pokaždé, když stojím na pódiu a mám ten neskromný dojem, že nespívám jenom sám pro sebe.